Máme. Tak, zdravíme všechny fanoušky Rugby League, 13-kového rugby. Dneska tady mám hosty z týmu Mad Squirrels Vrchlabí, mistrů loňské sezóny, vítězů první ligy, společně teda s týmem Lokomotiva Beroun, se kterým jsou už druhý rok spojený, je to tak? Ano. Tak, druhý a rok. Mám tady trenéra Davida Lára a kapitána týmu Kubu Hudrlíka. Čau, kluci. Čau. Ahoj. Tak, když už jsme se dostali teda k tomu, že jste s týmem Berouna spojený, řekněte nám k tomu něco. Něco, kdy to vlastně vzniklo, jaký to mělo účel a hlavně, jestli to splnilo účel teda z vašeho pohledu. Tak spojili jsme se asi před 2 nebo 3 rokama do první ligy, protože jak Beroun, tak Vrchlabí jsme měli málo hráčů a zároveň jsme chtěli hrát první ligu, takže nám to prostě ladilo dohromady k sobě. Beroun měl v té době spoustu rojníků, Vrchlabí zas chyběli rojníci, ale mělo šikovný útok. Tak jsme to sladili dohromady a jsme tady. To je asi tak nějak všechno. Je pravda, že vlastně tu první sezónu, jak jste nastoupili, už spojený, tak bylo hodně znát na vaší výkonnosti, že jste šli nahoru. Že? Do té doby jste vlastně brázdili spodní příčky tabulky, ale tím, jak jste se spojili s Berounem, tak ta hra začala dávat smysl, přestalo se chybovat hlavně, což mě přišlo na vaší hře, nebo což trošku bránilo tomu, aby se prosazoval ten dobrý útok, který tam vždycky byl, ale bylo tam pořád dost chyb. A jak jste se spojili s Berounem, tak mi přišlo, že jste dostali jako takovou jistotu a najednou jste mohli hrát vyrovnaný zápasy s těma nejlepšíma týmama a dokonce i porážet, pokud si to dobře vzpamatuju. Čím teda, kromě toho, že měli Beroun jakoby dobrý rojníky, ještě si něco podle vás za to může, že jste najednou šli takhle nahoru? Hele, tak my jsme předtím měli dost hráčů, ale prostě všichni byli malí, nebo ne malí, byli mladí. Prostě a 18-letý kluk tady nemůže celý zápas 80 minut skládat rojníky, jako je Honza Heininger nebo ty, prostě my jsme byli poráženi prostě silou, že jo. A vlastně tady ten náš hlavní problém odstranila ta spolupráce s Berounem, že najednou jsme do těch zápasů nemuseli dávat kluky, který na to nemají, ale ty se mohli v klidu rozehrát v devítkách a první ligu hráli prostě jen kluci, kteří na to už měli, tak tím pádem jsme šli postupně nahoru. Vlastně Kuba je jeden z těch talentovaných juniorů, který začali relativně brzo hrát na naše poměry a vystřelil hodně nahoru. Teďka už hraje, jak dlouho to je? Pátý, šestý rok? No, už to bude ten šestý rok. Takže ty si pamatuješ tu éru, kdy vlastně jste hráli spíš u dna tabulky a kolik ti tenkrát bylo? Tenkrát, když jsem začínal, tak mi bylo 15, já jsem akorát šel na střední školu na Gimple. Takže 15 tisíc šel do prvního áčkového zápasu, jo, za muže. No, v podstatě hned na jaře, v březnu, jak jsem nastoupil snad do třetího zápasu. Tam byla taková silná skvadra kolem tebe, že byl tam ty, byl tam Aleš, byl tam ještě nějaký další kluci, kteří se potom i více či méně úspěšně členili do mužské áčkové reprezentace. Jak to vlastně vypadá teďka? Kolik vás tam takhle zůstalo z té vaší původní skvadry, těch kluků, co jsou ve věkové skupině stejné jako ty? Tak vlastně, co začínali hrát se mnou, tak teoreticky vlastně teď už tam není nikdo, možná kromě Tomáše Valenty, který se vrací pomalu. Pak z té doby, kdy jsem začínal hrát já, tak nás tam 3-4 hráči, já, David, Honza Hovard. To by bylo tak všechno, vlastně ten tým za těch 6 let prošel hrozným obrozením. Ještě Honza Kubát, jenže tomu v té době bylo 13. junior a Krištof Kasold, Matěj Roy, ty v té době taky hráli, to byli všichni junioři. Ty až teď začínají hrát za chlapy.
Tebe napadá, Kubo, něco ještě, co David neřekl ohledně toho, proč vlastně, nebo co je za tím vaším velkým vzestupem, který vyvrcholil tím letošním titulem? Tak já bych to hlavně přičítal i tomu Berounu. My jsme vlastně se tenkrát nacházeli dost v krizi, že jsme měli hrozně málo hráčů, hlavně to byli junioři, takže třeba naskočili na zápas, hned se zranili. A tady to, že nás doplnil Beroun za svou tu sílu, tak nám dodalo i, že nám snížilo tu frustraci a těšili jsme se víc na ten zápas, věděli jsme, že tam máme tu oporu a dost nám to v tady tom pomohlo. A hlavně, jestli můžu doplnit, teď je ten tým, co máme, úplně jiný. Za prvý je tam spousta nových kluků, nebo mladých kluků, kteří hrají už třeba 3-4 roky. A de facto tam není nikdo nový, protože my už teď nábory jako dospělých hráčů dělat nemusíme, protože nám dorůstají junioři, takže prostě pro nás je teď hrozná výhoda, že nemusíme, když přijde nováček, nemusíme měnit tréninky a začínat znova od základu, protože teď nám přijdou na trénink 16-letý kluci, třeba 3-4, kteří už hrajou rugby 5 let, takže prostě ten základ mají, kombinace znají, prostě vědí, jak hrát. Jediný rozdíl je, že prostě na tom nejsou tak silově, takže prostě v tom kontaktu musíš hodně šetřit, že jo, prostě hraješ s nima na zadržení. Jinak prostě všechnu techniku dávají, většinou jsou technicky na tom třeba i líp. V té první sezóně, jak jste byli spojeni s Berounem, respektive v té předminulej, jestli to je tak správně, předminulej, tam jste dopadli jak vlastně, já už si to nespomínám, to vyhrál titul Hradec, je to tak? Yep. A vy jste byli druhý, třetí, nebo? My jsme tenkrát prohráli v semifinále s Krupkou. Yep. My jsme poráželi přes sezónu a pak poslední zápas playoff už se nám to nepovedlo. To vlastně byla ta sezóna, jak Krupka na tom byla začátku špatně a pak vlastně se tam dostala, pak vás porazila, najednou byla ve finále. No to vlastně to semifinále rozhod, myslím, drop na konci zápasu, že Kuba ho kopnul, ale v Berouně, jak nejsou háčka, tak tam byly dvě tyče a Kuba to kopnul nad jedno břevno a ono platilo to druhý, nebo takhle to nějak bylo, ne? Že Lukáš Hergo dělal tenkrát rozhodčího a s mistrošem se dohodli, odkačkám platí branka a zapomněl to říct Kubovi, který prostě kope dropy, že jo, takže on to kopnul a neplatil. No takhle nějak to tenkrát bylo prostě. A on to byl komický, protože my jsme zápas předtím hráli, zrovna vlastně poslední zápas byl s tou Krupkou, ten zápas byl 4-4 a tam to právě rozhodl ten můj dropkick, že jsme vyhráli 5-4 a zápas na to bylo v playoff a ten dropkick už nerozhodnul. To byl snad zápas, který měl nejméně bodů, co si pamatuju snad. Jo. To nebyla úplná přestřelka. No, protože ono bylo hrozně děštivo, strašně pršelo, byl podmáčený terén. Byl podmáčený hřiště, tak na tom běhat a vymýšlet nějaký akce, prostě to se moc nedalo, no, tak to byla taková štípaná, no, spíš, než nějaká útočná hra. Dobře, vrátíme se zpátky, nebo postupně k té loňské sezóně, té mistrovské. Ta vlastně začala jarní koronou, s tím, že se přesunulo pár turnajů. A vy jste snad poprvé do turnajů, respektive do devítkového poháru, nenastoupovali jako vrchlabí, ale nastoupili jste tam jakoby oddělený tým Berouna a Trutnova, je to tak? Tam co vlastně, že jste takhle nastoupili? Už začal mít Beroun dost hráčů na to, aby zvládnul jakoby devítky sám, nebo takhle jste se dohodli před sezónou? Ne, tak Beroun potřeboval hrát. Tam to bylo kvůli Lokomotivě. Beroun jako rugbyový klub spadá pod Lokomotivu a to vedení Lokomotivy mělo nějaký problém s tím, že Beroun hraje furt první ligu spojený s náma, že to prostě není samotný Beroun. A nám to jsme zároveň neměli problém s tím, jako vrchlabí devítky vynechat. Takže jsme se rozhodli, že prostě kluci, co chtějí, půjdou hostovat za Trutnov,
a druhá půlka kluků tak půjde hostovat za Berou. On prostě z těch devítek tam pro nás byl hlavní cíl to, aby nováci sbírali zkušenosti a zároveň ti zkušenější hráči, aby hráli mimo svoji pozici. Takže prostě spojka hrála mlináře nebo zadáka a podobně, protože jsme se snažili o to, aby pak na podzim každá pozice měla svoje zastoupení, což se nám povedlo. Takže ty devítky jsme nehráli na výsledek, ale tak nějak, aby jsme si to užili a aby jsme nazbírali co nejvíc zkušeností. To byl. A rozehráli se po covidu, protože vlastně jsme tady si 2 měsíce stáli, prostě nemohli jsme trénovat. No je pravda, že první turnaj byl si myslím, že až někdy v červnu, byl to ten benefiční turnaj v Letohradě, no. Respektive který pořádal Letohrad. Ne, první byl úplně u nás, ale přijel tam jenom Vrchlabí, Trutnov a Beroun. To byl, myslím, týden předtím. My jsme byli jako jediný Trutnov a Beroun, nebo týmy Trutnov a Beroun byli jako jediný, kteří se zúčastnili všech turnajů. A to byl vlastně takový přípravný předsezonní turnaj pro vás, protože tam vlastně hráli jenom hráči týmu, který potom na podzim udělali titul, je to tak? Přesně tak, jsme se tam pomastili mezi sebou, ale nám to nevadilo, prostě jsme se chtěli rozehrát po té pauze, když 2 měsíce najednou vypadneš z tempa, tak pro nás to bylo de facto, nebo mě to přišlo jako lepší, že prostě, když víš, že tam je někdo novej, tak jako na něj neběžíš a nezmastíš ho, že prostě ty mladí kluci nebo ty, kteří na tom nejsou tak výkonnostně, tak že se prostě rozehráli, no. Je pravda, že je rozdíl mezi tím, když hraješ první zápas, když hraješ druhý zápas, že jo. Člověk sice z tréninku je zvyklý na kontakt, ale pořád tam hraješ se stejnýma spoluhráčema a nechceš si úplně vyloženě, když to řeknu takhle, ublížit, jo. Kdežto, když hraješ zápas proti týmu, kde se pořádně neznáte, tak do toho jdou všichni naplno, samozřejmě ne za cenu toho, nebo ne s úmyslem toho někoho zranit, ale prostě naplno a je to něco jiného, když dostaneš bombu od hráče soupeřova týmu nebo od hráče svého týmu. Je to tak, že jo? Je to tak. Jak vlastně ten turnaj dopad? Nějak jste podpočítali jste ty výsledky, nebo kdo vyhrál z těch 3 týmů, co tam byly? Vrchlabí, pak byl Trutnov, pak Beroun, si myslím. Jo. A to byl poslední turnaj, kde hrál jakoby Vrchlabí samo za sebe, pak už hrál jenom Trutnov a Beroun? Ano. Dobrý, tak pojďme k tomu turnaji v Letohradě. Tam vlastně to ještě úplně neukázalo tu pravou sílu, že by, nebo respektive tu sílu toho týmu, že byste měli útočit na titul. Tam jste se, myslím, že ani jeden z týmu, ani Beroun, ani Trutnov neumístili na jednom z těch vlastně prvních 3 míst, je to tak? Co vám to dalo, jestli si na to vzpomenete takhle? Téměř rok poté, nebo 3/4 roku. Ale nám to dalo to, co jsme chtěli, aby se prostě rozehráli nováčci, aby jsme se sehráli, aby ty nováčci udělali prostě ty chyby, které prostě udělat musí, aby se zdokonalili. Prostě zahrát si. De facto jsme nevyhráli žádný turnaj. Nevyhráli jsme žádný turnaj tady z těch 4, kteří byli. Ale prostě sbírali jsme zkušenosti, dělali jsme šarády v sestavě, prostě aby si kluci vyzkoušeli i jiný pozice, aby to rugby prostě víc pochopili. To byl hlavní účel pro nás, těch devíte. Nejeli jsme na výsledky, jeli jsme na zkušenosti. Tak ono vlastně ani na jaře jsme neměli žádný spojky na tady ty turné. Já jsem vlastně chyběl skoro celý jaro, já jsem byl krát na 2 turnajích, který se nedohrál kvůli kolenu a Green nám taky chyběl, takže oba dva vlastně ty naše týmy tak zkoušeli nové spojky a hráči si to zkoušeli znova, aby jsme měli právě to obsazení na všechny pozice. Třeba Taras Turkevič se tam bezvadně rozehrál na spojku, byl turnaj v Letohradě, prostě tam bylo Trutnováků 9, tak tyjo, spojku jsem tam hrál já, prostě 115-kilový pilíř. Za Beroun v Letohradě, tak tam hrál spojku Honza Hovar, takže prostě... To je musíme bořit mýty o tom, že spojky jsou jenom hubený, rychlý a talentovaný technický kluci jako je Kuba. Přesně tak, já chci dokázat konečně, že umím kopat.
Vystřel tam někdo ještě, kromě těch dvou kluků, co jste teďka jakoby jmenovali v těch turnajích, co, nebo respektive, jestli se ukázal někdo, jako, co si třeba, že by mohl být takový talent a si první turnaj devítkový ukázal, že to má velký potenciál? Hele, určitě Honza Kubát, 18-letý mlynář, který vlastně hraje od 12 nebo od 13 let. Tak oni jsme se báli vlastně tím, jak odešel Aleš Pour, jak skončil, tak jsme si říkali OK, tak ho nahradí Honza Kubát, ale prostě jako mladý kluk, tak jsem se o něj bál, že bude hrát mlynáře, prostě bude bránit na středu, ale on je prostě z rodiny sportovců a ten kluk prostě dře, drží jídelníček, pravidelně cvičí a de facto na jaře nám ukázal, že je jeden z nejtvrdších hráčů prostě. Další, koho bych jmenoval, Matěj Mečíř. Další mladý kluk, šikovnej, taky pravidelně cvičí, hraje nám druhou řadu centra. Ten se taky neuvěřitelně předved. Pak Strutnova, Jirka Pecháček, koho bych jmenoval, Honza Pešan, Honza je kapitola sama o sobě, nám přišel do Trutnova na trénink šedivý chlap, že viděl, že si chce na starý kolena odpočnout u sportu, takže si vybere rugby, tak jsme si říkali, tyjo, co to je za blázna, šedivý dědek fousatej, tak jsme ho tam vzali, trénoval s náma, jeli jsme fízu, nějaký člunkový běhy, všichni mrtví, leželi jsme, Honza si oběh takhle třikrát tělocvičnu, a na žebřinách tam dělal sklapovačky, pak triky a jsme si říkali, tyjo, co to je za blázna, tak se ho šatně ptám, hele, kolik tě? A on, no, 47. Tak jsme na něj koukali a jsem se optal, co dělal za sport, tak říkal, že jako začínal silovým trojbojem, pak to postupně přešlo na triatlon a že takhle sportuje celý život, no, takže určitě Honza Pešan, prostě nechy, je mu 47, nevynechá trénink, na každý trénink prostě přiveze spoustu motivace a legrace a už si nikdo nedovolí s týmu říct, že už je na to starý prostě, protože nás tady nejstarší dědek v úvozovkách strká všechny do kapsy na fízu. A jako těch kluků, co tam vynikalo, je celá řada. Matěj Rojt třeba prostě, který ještě se nedal dokupy, ten zraněný kotník, ale Matěj dokáže zahrát mlynáře, dokáže zahrát spojku, pilíře, prostě cokoliv, to je taky multifunkční, nebo univerzál. A těch hráčů tam je celá řada prostě, no. To je jenom, když se vrátím ke Kubátovi, tak o tom, jak je tvrdý, tak to víme už několik sezon, to není jenom od minulé sezóny. Je vlastně schopný pozadit na prdel každýho a vždycky, když člověk běží s míčem i v roji a vidí ho tam, jak se tam ohybáš někam ke kotníku, tak už se mu zdá o čertech, jako. Jo, ale stejně se o něj bojíš, protože je mladý kluk, že jo, a prostě ještě to tělo nemá tak vyvinutý na kontakt prostě s dospělým chlapem a takhle se nám zranil vlastně Matěj, se nám takhle zranil ve finále před 2 rokama, Krištof Pecot jako mladý kluk se takhle zranil, takže prostě já to vidím. Bojím se o ty mladý kluky, kteří takhle nastupují do Ačka, protože právě vím, že Honza Kubát je tvrdý a tím, jak je tvrdý, že by se prostě mohl zranit. O to se bojím jako trenér. Je pravda, že tohle to už vnímám taky, že prostě, když člověk, jak jsem založil klub v Letohradě, tak prostě ty mladý nechceš, aby se zranili. Nějak podvědomě počítáš s tím, že prostě se to může stát, ale prostě nechceš to, aby se zranili, že jo. Pak, když pak někdo někde leží, tak je to takový hnusný pocit, ale samozřejmě ty víš, že to k tomu patří, on ví, že to k tomu patří, ale prostě nechceš to. Chceš, aby hráli co nejvíc, chceš, aby byli nejlepší, ne kvůli sobě, ale kvůli ním, že jo, aby je to bavilo. A takovýhle zranění, jak říkáš, Krištof, Matěj, že jo, Krištof si poranil koleno na reprezentačním zápase, potom vlastně na začátku loňské sezóny na jednom z tréninků si to se obnovil, jeden z prvních tréninků, na kterých se on dostavil, že jo. Matěj. A tak to jsme věděli, že se mu to stane, prostě on
de facto jenom čekal na to, než mu udělají plastiku těch vazů, když to... A tak mu to prasklo úplně a dělali mu plastiku, nebo se to zase... Jo, má plastiku a teď to rehabilituje. Snaží se dát dokupy, no. Snad na podzim by se mohl vrátit. Dobře, pojďme dál od tohoto tématu zranění k něčemu veselějšímu. Pak byl další turnaj ve Vrchlabí a tam už Beroun vyhrál. Trutnov byl teda čtvrtý. Porazili jste, nebo respektive Beroun porazil mimo jiné Letohrad i Krupku. Letohrad byl zase na druhou stranu ku podivu na druhém místě, což se myslím, že už jen tak nepodařilo, nebo tu sezónu se to určitě už nepodařilo napodobit a byl to takový asi jediný hezký záchvěv v té naší sezóny loňské, která se nám moc nevydařila. Ale Beroun vyhrál, tak i nazbíral nějaké body a ve finále devítkový pohár dopadl tak, že Beroun byl na prvním místě a Trutnov na druhém. Takže úspěch kromě teda první ligy na podzim, tak byl i v devítkovém poháru. To jo, ale je to díky tomu, že Trutnov a Beroun se jako jediný zúčastnili všech turnajů a prostě byli tam. Vždycky máš, v těch devítkových turnajích máš vždycky bonusový bod za každý zápas, takže tím jsme to jakoby nastřávili. A ještě musím zmínit, když se hrálo ve Vrchlabí, ten předposlední turnaj, tak pro nás bylo, my jsme se tam cítili s Trutnovákama jako vítězové, protože jsme tam odehráli úžasný zápas s Krupkou, prostě ty kluci naši se tam rozkládali. Krupka prostě tak hraje hodně tvrdě, mají tam hodně tvrdý hráče a naši kluci se tady v tom zápase s ní zvadně rozkládali a začala tam fungovat jako takovej týmový duch a bojovnost. Takže tady toho, i když jsme ten zápas prohráli, tak jsme se pak cítili, jako když jsme vyhráli celý turnaj. Kromě toho teda pak byl ještě poslední turnaj v Moravské Třebové, který byl taky dobře početně, co se týmu týče, zastoupený. Vzpomenete si na něco z toho turnaje, co vám utkvělo v hlavě? Tam jenom vám připomenu, Beroun byl čtvrtý, Trutnov pátý, celkově teda z šesti týmů. Napadá vás něco? My jsme tam jeli, myslím, hodně vybitý už, nebo ne vybitý. Hráli jsme tím, jak jsme hráli každý turnaj. Tak spousta kluků potřebovalo dát pauzu a podobně. Na co si vzpomenu, tak turnaj předtím, tak Sýrka Pecháček tady někoho skládal, ve skláce si tady rozsek bradu, měl tam asi dva strhy. Měl to zatejpovaný, šel hrát zápas a po prvním zápase tak si rozsek zastaný bradu prostě. Takže se bál toho, co mu jako mamka řekne na to, že mu to rugby zakáže, ale pak to nějak vlastně uhrál na to, že už se takhle rozseklý měl víc a že vlastně mamka si to nepamatuje, takže dobrý, tak doufám, že si Jirkova mamka teď nekouká. Co mě utkvilo, Moravská Třebová tam hrála fantasticky, ta vlastně skončila druhá, Hradec co tam vyhrál, no, Třebová skončila druhá. Myslím, že to tak je. Ne, Moravská byla třetí. No. Druhý byl Havlíčkův Brod, který vlastně byl, nebyli tam hráči Chrudimi a Havlíčkova a Brodu v jednom. Si myslím, že zrovna asi jo, že tam hráli Tomáš Řičica, ale to je asi jedno. Jinak jsem chtěl říct, že pověsti říkají, že od té doby to je jediný hráč, který nosí rugbyovou přilbu ne na hlavu, ale na bradu. Dobrý, tak jo, hele, opustme devítky, které byly úspěšný jak z důvodu toho, že jste byli na všech turnajích, ale tak i herně, protože jenom obě všechny turnaje nestačí a byly tam i nějaké výsledky a pěkné umístění. Přesuneme se přímo na první ligu. Vzpomenete si, který zápas se hrál jako první? Prvoligový, proti komu jste hráli? Jižní Morava. Jižní Morava?
To bylo ještě v době, kdy tam měli hodně hráčů, nebo měli problém s nějakým s počtama? Hele. Myslím, že tenkrát přijeli v plný sestavě ještě, že jich bylo dost na ten zápas. Já už to nepamatuju, kolik měli hráčů, ale myslím si, že dost. Nikoho jsme jim nepůjčovali tenkrát, takže. Tady zkusím podívat na nějaké tabulky, kolik to vlastně dopadlo. Vrchla by 54-2 jste vyhráli. Utkví vám něco v paměti na ten zápas? Hráli jste doma? Hele, byl to náš jediný zápas, co jsme hráli doma. A co nám utkví v hlavě, hele, Morava nehrála vůbec špatně. Oni hráli pěkný rugby, ale jednoduchý vlastně. Péťa Šedina tam házel, snažil se prostě dělat mezery. No a my ty mezery hodně trénujeme obranu takhle úhlů. Nebo naopak útoky do mezer, takže tady to měli naši kluci zmáknutý. Tam vlastně, Kubo, to je zápas, kdy ty jsi byl už kapitán? Jo, to už. No, já jenom teda připomenu, že ty 2 roky předtím, co jste hráli, tak byl kapitán Pavel Mejstřík z Berouna, je to tak? No, tam se to zlomilo loni v pololetí vlastně. Od loňského poletí, než jsme vstupovali do playoff, tak jsem začal být kapitánem já pak. Jo. Mladá krev převzala žezlo, jo? No, jsme byli ukecanější, tak mě tam nechali. Tak, s tebou hrál na spojce kdo? Se mnou hrál Matěj Greenwood na spojce. Celou tu dobu. Ještě teda, než se dostaneme dál, jaký jste nastupovali sestavě? Měli jste nějaký problémy třeba s tím, asi ne s tím, že byste měli málo lidí, ale spíš s tím, koho nominovat a koho ne? Hele, měli jsme s tím problémy, nebo problémy, tady to jsem vždycky chtěl, prostě, aby jsme docílili toho, že před každým zápasem musíš někomu říct, že hrát nebude. Prostě, aby ty kluci měli motivaci a zároveň, aby jsme vždycky měli plnou sestavu, protože my tady jako už starý dětci, starý páky, tak si prostě pamatujeme doby, kdy jsme jeli do Krupky ve 13 hráčích a vracelo se nás prostě 11, že jo, prostě to je x let zpátky, to je ještě před tím, než jsme začali vlastně se tady, my jsme tady začali stavět juniorský týmy a podobně, protože tady to už jsme nechtěli znova zažívat. Takže tady toho jsme docílili. Když říkáš o té Krupce, tak v minulém videu jsem si o tom povídal krátce s Márou Henzlem z Havlíčkova Brodu a říkal něco jako, že Krupka už není, co to bývávalo, já jsem mu říkal, ty hele, ty jsi s ním asi dlouho nehrál, ale my co si pamatujeme doby minulý i nedávný, tak víme, že to je furt stejný a taky z Bráž pamatuju, jak jsme jezdívali, nebo padla tam historka o tom, jak jsme jeli do Krupky a vždycky jsme se vraceli přes nemocnici, že jo, v Krupce, protože to byly nejtvrdší zápasy a to ještě Krupka nebyla ani titulová, ale prostě jelo se do Krupky a cestou vždycky přes někoho zavíst do nemocnice a pak zpátky, no. Ale tak to jsi nezažil starý Beroun, to jezdila do nemocnice i Krupka, tady z těch zápasů. To máš pravdu vlastně, starý Beroun ten skončil, když já jsem začal hrát, no. Oba dva Slukové. Jo, no. Tak ještě teda k té sestavě něco mi řekněte, tak kdo hrál, kdo nehrál, co ty kluci, co nehráli, jestli ty chodili, ty hráli druhou ligu, nebo jak to bylo? Kdo hrál? Vždycky jsme to střídali. Prostě je nějaká sestava, prostě je nějaká základní sestava, jako máš Mlynáře, spojky, zadáky, vazače druhý řady. A ta de facto byla furt stejná, nebo tam se to měnilo, že pilíř šel na druhou stranu, nebo centr šel na křídlo a obráceně, nebo
nebo takhle, ale pak se to měnilo, pak se měnilo, kdo jde na střídačku. Prostě vždycky jsem musel někomu z těch kluků prostřídat je. A většina kluků to pochopila, prostě říkal jsem mi to už před sezónou, že tak to prostě bude, že vždycky někomu řeknu, že prostě nehraje, no. A že mě se to stávalo taky, když jsem hrál v Anglii, a že to prostě musí pochopit, že to prostě taky, že to není nic proti ním, ale hrajeme za jeden tým a musíme se prostřídat. A většina z nich to pochopila, někdo to nepochopil, jeden to nepochopil. Co ty, Kubo, jak jsi měl pocity z atmosféry z toho týmu? Už vlastně před začátkem té první ligy. Moje pocity z atmosféry, tak vlastně mě konečně teď ty poslední dva roky ta atmosféra v týmu fakt naplňuje, že spoluhráči jsou motivací pro mě, já jsem motivací pro spoluhráče, všichni na sebe děsně makáme, že na nás dopředu vize grand finále, teď vlastně i Eura, kde bychom se měli účastnit příští rok a to s tím týmem dost udělá. Tak já teďka vypnu Davida, jo, a budeš moct říct jak něco o atmosféře týmu upřímně, jo? Ne, ale já to cítím asi podobně, protože tím, jak skončily devítky, tak my jsme řešili s klukama vlastně, jestli si dáme pauzu nebo ne. A kluci sami řekli, že pauzu nechtějí, že prostě chtějí jet celý léto. Tak jsem si říkal, tyjo, tak oni teď budou makat v červnu nebo v červenci, ale v srpnu už prostě toho budou mít plný zuby a kdy bude potřeba makat nejvíc, tak se na to vykašlou. A opak byl pravdou prostě, celý léto jsme měli jeden, nebo myslím, že v červenci jsme měli jeden trénink, ale tam byl full house. V srpnu tak jsme trénovali dvakrát, taky bylo vždycky plno, plus jsme to doplnili víkendovým soustředěním. Spali jsme tady ve Špindlu na chalupě u Jakuba Jirmana. A bylo to super, jako za mě ten tým, který teď máme, tak prostě... Jak říkal Kuba, ty kluci na sobě neuvěřitelně makají, chodí na tréninky, ale ne protože musí, ale protože to rugby začali hrát, když jim bylo 15, teď jim je 19, 20. A už to není trénink, je to prostě zvyk. Vidějí tam kámoši, prostě zasmějou se, zároveň si zamakají, mají za sebe dobrý pocit a funguje takhle nenuceně. Třeba teď jsem byl strašně překvapený, mi kvůli covidu, protože jsme si mysleli, že zase na podzim to bude zavřený a budou zavřený posilky, tak jsme si na hřišti vybetonovali posilku, postavili jsme si tam klec na dřepy, nakoupili jsme nějaké vybavení. A teď odjel na koleje, nebo prostě nabít do Prahy, vzal si tam sebou osu a pár kotoučů, no a druhý den ráno mi tři kluci posílají fotku z boudy, že nás někdo vykrát, že tam chybí kotouče a čímky. Ono bylo minus 10 a ten den se u nás na hřišti vystřídali tři party kluků, kteří tam prostě šli posilovat, protože jsou posilky zavřený, tak jako, co chceš víc prostě, tady to byl vždycky můj sen a teď se to prostě splnilo, no. Jinak ještě teda vrátíme se k tomu, čemu říkáte full house, to je kolik lidí na tréninku, když vás přijde plný počet? Hele, přes 15, no. To je slušný. Letní příprava, když přijde 15 lidí, tak z toho máš radost, protože ty kluci jsou, pak jsou dovolený, různý brigády a podobně. A jenom teda řeknu, vy teda ještě máte juniorský tým, ale tenhle ten, když říkáš 15 a víc, tak to myslíš 15 a víc v týmu mužů, jo? Kde jsou dejme tomu 16 nebo 15 až víc věková skupina, 16 a víc, je to tak? Přesně tak. A juniorský tréninky ty máte potom oddělený? Přes léto netrénujeme, prostě ty děti, oni by stejně nechodili, ještě jsou na to, mají prostě prázdniny, tak to u nich funguje, mají prázdniny, jsou u babiček, na dovolených a podobně, a taky si od toho chtějí odpočnout a na druhou stranu si od toho taky potřebuji odpočnout já, protože já jsem 4-5 dní v týdnu na tréninku a taky mám svoje děti a taky mám svoje koníčky, kterým se aspoň tomu letě, v tom letě, nebo koníčky mimo rugby, kterým se prostě taky chci věnovat, že? Takže to je taková zdravá pauza.
Tak druhý zápas, abychom se teda vrátili k té sezóně, tak ten byl proti Hradci nebo proti Chrudimi? Hradec. Hradec. Tam vlastně to mohlo vypadat, že bude jakoby lámání chleba, byť teda Chrudim, ta byla, myslím, že předloni vyhráli titul ve finále proti vám. Ano. No, takže jste hráli proti Hradci, něco vám, bylo to teda v Hradci, že jo? A vyhráli jste, kolik, 44, najdu to, ku 16 snad, ne, 44-12. Tam byl vyrovnaný první poločas, relativně vyrovnaný, aspoň co se výsledku týče. V druhém poločase jste to zlomili, otočili jste to na svou stranu. Ještě teda, než se vás zeptám, co vás tomu napadá, tak já si vybavím první poločas, který se hrál s míčem, který pokud nebyl vyrobený přímo z oleje, tak minimálně byl tím před zápasem potřený nějakým šprýmařem, protože tolik předhozů jsem neviděl ještě od doby starého vrchlabí a bylo to na obou stranách, takže to úplně nebylo asi tím, že bychom byli všichni neschopní leplové. A když to i Jensko spadlo asi 4x nebo 5x, tak to už prostě muselo být míčem. Jako. To muselo být míčem. To jsou ty vaše rajna hradecký. A tak ale na druhý poločas jsme ho vyměnili a evidentně jsme to udělali špatně, protože jste pak jste nás rozdrtili. Jsme pustili na hřiště Leonarda. Jsme pustili na hřiště Leonarda. Co vás teda napadá k tomu? Hele, když začnu, těch prvních 20 minut nás Hradec přehrával silou. My jsme prostě věděli, že Hradec má brutální roj. Připravovali jsme se na to, ale tlačili jste nás, prostě dokázali jste získávat víc metrů kolem raku, byli jste agresivnější. Blbě se nám dostávalo z naší vlastní dvacítky. To bylo prvních 15 minut, ale postupně tady po tom úvodním tlaku, tak jsme se začali prosazovat v roji, dělat trošičku víc metrů a jakmile dostal Kuba míč někam do prostoru, tak prostě se nám dařilo dělat i hezký útoky. Takže postupně jsme začali přebírat potíže toho zápasu a to jak v roji, tak v útoku. No a pak za mě tak game changer bylo hned na začátku druhého poločasu, když Leonardo tam vypnul ramenem Honzu Heiningera. To prostě bylo vidět na Hradci, že jakmile viděli tady nejtvrdšího českého hráče, jak tam prostě padne na zem, tak Hradec to zlomilo a pak už prostě se nám otevřela cesta, aby jsme ten zápas pohodlně vyhráli. Aspoň takové jsem z toho měl pocit. Co ty, Kubo? No já jsem z toho měl pocity téměř stejný, jen teda u té rány Leonarda, tak vlastně ten efekt to měl i na nás, když vidíme, jak jeden z hráčů našich, který ani nepatří mezi ty největší, tam dá takovýhle dělo kapitánovi Hradce a vlastně české reprezentace, tak to s námi taky dost udělal. I to nás dost posunulo dopředu a pak hned jsme začali vyhrávat raky, hned jsme dávali větší děla, šlo to líp. Je to tak? Z mýho pohledu spíš než na nás, to mělo podle mě hrozný vliv na vás. Že prostě, jestli to do té doby bylo nějak vyrovnaný, a byť jste podle mě, pak, jak říkal Dave, i k konci toho druhého poločasu hráli líp, a to skóre bylo zapříčiněný hlavně tím, že nám to všem padalo, jak kdyby jsme to hráli poprvé, tak v tom druhém poločase po tomhle z tom hitu si myslím, že jste šli strašně nahoru a začali jste prostě věřit i to, že nejenom tím útokem, který jste měli a máte dlouhodobě dobrý, tak ale i tím rojem můžete začít jakoby bojovat. A pak jste šli hrozně nahoru a už i tím, jak jste tlačili, my jsme museli hodně bránit, nám docházela fyzička, a tak prostě dokázali jste to skóre vyšponovat relativně hodně vysoko na poměry Hradce na posledních pár let a zaslouženě jste tam vyhráli. Dík. Dobře. Pak teda přišel zápas s Chrudimí a tam bylo skóre 14-10.
To jako bylo relativně hodně vyrovnaný při pohledu na to skóre, nebo něco, nebo já jsem na tom zápase nebyl, co k tomu můžete říct? To byl první zápas, který nehrál Kuba Hudrovík. Prostě Kuba je playmaker, hlava útoku u nás. Ale jak jsem říkal, my v těch devítkách jsme se připravovali, nebo snažili jsme se připravit na všechno, aby každá pozice byla nahraditelná. A zároveň se nám na jaře vrátil Martin Kuba, kterýho ty asi nepamatuješ. On hrával kdysi Mlynáře. A vrátil se na trénink a vypadalo, že absolutně nic nezapomněl, tak jsme si říkali, OK, nemůže hrát na spojce Kuba, dáme tam Marťase, jenže my jsme hráli v Havlíčkově Brodě na strašně úzkém hřišti. To hřiště bylo strašně úzký a to nám prostě nesvědčí, že my chceme hrát do mezer, chceme hrát do otevřeného prostoru, jenže na tak úzkém hřišti žádný otevřený prostor nebyl. A zároveň tam hrál Pedro, který prostě si umí pohlídat spojky, ví, kam má perfektně štve hru, takže každý náš pokus o udělat nějaký dlouhý útok ze strany na stranu, tak přečet a vysprintoval prostě proti spojce a skládal druhou spojku, když chytala balon. Takže to jsme změnili a začali jsme dělat prostě krátký útoky do mezer. No prostě bylo takový starý oldschoolový český rugby, kdy tam 80 minut běháš rovně a maximálně si přihraješ někam do mezer, protože za prvý pršelo a za druhý jsme hráli fakt na tak úzkém hřišti, že se tam jako nic vymýšlet extra nedalo, takže jsme si to museli vymlátit pěkně po storu, no. No, ty skóre tak podle toho vypadalo, že 14-10, žádná velká přestřelka, evidentně relativně podobně silný týmy podle toho skóre, co by se stalo. Ale pro nás to bylo zlomový v tom, že jsme si prostě dokázali, že jsme silný jako tým, jako Kuba je výborný hráč, o tom žádná, ale že nejsme prostě, že dokážeme hrát, i když nám někdo vypadne, to je v tom nám, to je ten zápas hrozně pomohl. Že jsme si jako uvědomili, že jsme silný jako tým, i když třeba na jeden zápas někdo, kdo nás vždycky předtím táhnul, tak vypadne. To je v tom nám to hrozně pomohlo. Je pravda, že prostě když máš rozdílového hráče a Gor třeba na spojce, tak a když ti chybí, tak je to velký rozdíl. Já si hnedka vybavím vlastně loni, respektive předloni teda, tak už jsem furt zadřený ve 2020 a to bylo vlastně semifinále jsme hráli s váma v Berouně, přijeli jsme k vám a chyběl nám Láďa, jo. A Láďa není úplně hráč, který by dával tři tráje za zápas, jo, ale je to takovej rozdílový hráč, že prostě když na tom hřišti není, tak ten útok je v podstatě bezradný, nebo minimálně to tak vypadalo v tom zápase proti vám. Tam byl na spojce Richie, byl tam na spojce Jensek, což jsou oba kluci, který s míčem umějí divy a umějí to vzít na sebe, ale prostě ten Láďa hraje trošku jinak, respektive úplně jinak než tyhle ty dva kluci a hrozně to tam chybí. A takhle předpokládám, že to bylo i v tom asi zápase mezi váma a Chrudimí, že prostě samozřejmě můžeme hrát rugby, ale pak můžeš hrát rugby s myšlenkou a je to úplně něco jiného, když prostě ten člověk si ti tam postaví, jak má, ví přesně, vidí tu hru a je to nezanedbatelná funkce, pozice a když máš ještě na té spojce hráče takových kvalit, jako je třeba Láďa nebo Kuba, tak prostě když chybí, tak to může ovlivnit tým i co se týče toho, že třeba místo 40 bodů dáš jenom 10. Byť tam samozřejmě máš ostatní hráče, kteří jsou výborní, jo, ale prostě sami to asi znáte, že když tam chybí ta myšlenka a nějaký ten organizátor, občas stačí jenom organizace, tak prostě to dopadne tak, jak to dopadne. Musíš zase říct něco jako, jo. Díky. OK. OK, přesně. Tak jo, hele, poslední zápas, co se hrál loni, předtím, než to koronavirus zastavil, byl na Jižní Moravě, kde jste zvítězili vysokým rozdílem.
K tomu, nevím, jestli k tomu něco budeme dodávat, já jsem tam byl a myslím, že jste jí půjčovali nějaký hráče, klukům z Moravy, je to tak? Mm-hmm. No. Jenom když jsme u té Moravy, tam prostě oni jsou dobrý, ale tam právě chybí ta myšlenka toho té spojky, která by to tam organizovala. Jo? Byť ze začátku je trošku brzdí vždycky to, jak jsou to tři týmy spojený, kluci tam hrajou Union a tak, takže jakoby chybí v pravidlech, tak prostě tam chybí někdo, kdo by tomu dal smysl. Tam je to strašně znát a pak se to projeví i na tom výsledku. Myslím si, že nehrál Petr Šedina ani. Nehrál. A úplně tam není taková ta spojka, která by si to zorganizovala a udělala tam nějaký větší útok. Oni si to umějí hodit, ale prostě tohle tam chybí a po nějakým vyrovnaným prvním poločase to pak už byla, nebo vyrovnaným, herně vyrovnaným prvním poločase to pak byla výsledková demolice. Je to tak? Hele, ani já nevím, demolice. Oni se první poločas se docela drželi, že jsme byli až překvapený, že jsme se za trailinu dostali, já nevím, v 15. minutě poprvé, ale oni pak odešli v těch posledních 10 minutách, si myslím, Morava. Že pak už jako odešli na fízu, oni vůbec nehráli špatně, ale u Moravy podle mě chybí někdo, kdo tomu rugby rozumí, prostě nějaký dobrý trenér. To je jako je to blbý, ale prostě to je můj názor, že ty kluci chtějí hrát, ale nevědějí jak. Chtějí dát tréninky, ale nevědějí jak pořádně. Takový mám z toho já pocit. No. No, i co jsem jakoby slyšel já, tak zase je taky trochu problém v tom, že máš tam tým z Hodonína, tým z Mikulova a jedeš na trénink už 30-40 kilometrů, taky se to každému nechce, abys dělal jeden trénink v Hodoníně, druhý trénink v Mikulově a pak uděláš trénink v 5 lidech, to je... Hele, tady to máme za sebou taky, my prostě tu první sezónu, tak jsme měli spojky z Vrchlabí a druhý řady z Berounu, že jo, my to prostě máme postavený, nebo my chápeme ten útok tak, že kolem každý spojky běhá jeho druhá řada a ty prostě hrajou spolu vedle sebe, no a taky jsme nebyli sehraný a kvůli tomu jsme dělali různý víkendové soustředění, aby se ty kluci seznámili a pochopili, jak to vlastně chceme hrát. Taky těch soustředění s Berounem máme za sebou spoustu. Jenom bych připomněl k tomuhle z tomu, že stejně jako vy jste spojený s Berounem, tak ještě Chrudim spojená s Brodem a pak tam máme několik týmů z Jižní Moravy, kterou hrajou spojený. A vy jste vlastně jediný tým, který se za posledních, nebo který to spojení dokázal přetavit v nějaký jakoby velký úspěch. A nemyslím úspěch jako titul, protože titul vyhrál i Chrudim s Brodem. Ale spíš to, jakoby, že byste se oba ty dva kluby nakopli a bylo to znát na jejich členský základně s tím, že de facto třeba příští rok nebo možná už letos byste mohli vytvořit dva oddělený týmy. Jo, byť třeba Berouné jako třináctky, ale že mně přijde, že tohle to spojení je jako krátkodobá záležitost a na těch týmech, jak už třeba těch Chrudimi s Brodem nebo Jižní Moravy, to není úplně znát, respektive to není vůbec znát to, že by jim to spojení přineslo něco jakoby pro ty jednotlivý týmy, ne jako celek, ale jednotlivý týmy, že by se jim zvedla členská základna, zlepšila účast, jo, nebo takhle to vidím já, a vy jste podle mě projekt, který jakoby jeden z těch tří, co je jedinej, tak nějakým způsobem funguje ozdravně pro oba ty dva kluby. Je to tak, ale u nás to je hlavně kvůli tomu, že my na náboru 25 letý lidi, nebo hráče, my prostě tím, jak máme juniory, tak nabíráme děti, ty nám postupně vyrostou, ale samozřejmě tím, jak stárnou a je jim 17-18, tak je nenecháváme hrát tu první ligu, až na výjimky. Takže prostě my jsme i tenkrát měli jakoby těch hráčů víc, ale většina těch kluků prostě na první ligu ještě neměla, protože to byli mladí kluci. Takže ty jsme nechali hrát devítky a do první ligy jsme pouštěli jenom ty kluky, který na to mají. Takže tady v tom nám to pomohlo, že ty kluci, kteří na to ještě neměli, nebyli nucený hrát první ligu. V tom nám to hrozně pomohlo, že se mohli v klidu rozehrát v těch devítkách.
bez žádného tlaku na to, hele, zítra půjdeš hrát první ligu. V tom nám to hrozně pomohlo a proto teď ty kluci se vyhráli v devítkách a teď už pomalu můžou naskakovat do první ligy. K tomu asi není co dodat. Vyhráli jste teda ve finále, respektive ne ve finále, ale vyhráli jste 4 zápasy z těch 4 ze 4, co jste odehráli. Měli se pak hrát ještě 2 další zápasy a potom mělo být grand finále, jestli si dobře pamatuju. A to už se teda neuskutečnilo z důvodu těch opatření, co potom na podzim přišla. Titul jste získali neoddiskutovatelně, neboť jste porazili všechny, který jste porazit měli a neprohráli jste. Takže vám k tomu ještě jednou gratuluju. A co vám to dalo? Protože něco jiného je oslavit titul na hřišti, něco jiného je, když prostě po nějakých měsících, 2, možná ještě díl to bylo, jste se dozvěděli, že vlastně že jste šampioni. Co to pro vás znamená takhle? Tak Kubo, povídej. Tak nám to určitě dalo chtít se zlepšovat, protože jak jsme loni viděli, tak dokážeme porazit všechny týmy. A chcem si to vítězství užít na hřišti, ne doma u počítače s tím, že čekáme, jak rozhodne rada, jak rozhodne vládní nařízení. Takže u nás to ty kluky fakt nakoplo, začali chodit do té posilovny, co máme na hřišti a snažíme se zlepšit, aby jsme si tady ten pocit mohli vychutnat pořádněji příští rok. Je to tak, ale prostě situace byla taková, jaká byla, jako nic s tím nenaděláme. No. Tak to prostě jako máš z toho radost, ale ne asi takovou, není to taková euforie, prostě jaká by byla, kdyby jsme porazili u nás doma na hřišti před plnou tribunou po pořádném zápase, zvedli si tam ten pohár a pak to nějak oslavili. Takhle prostě jsme si v práci přečetli článek, stanovisko, že jsme mistři, tak. Jako nic jiného se v té situaci dělat prostě nedalo, že jo, nemohli jsme hrát, tak jako nebudem dohrávat sezónu za 3/4 roku, až se ta situace uklidní, jo. Ale věřím tomu, že příští rok zase ho zvednem už pořádně, nebo že tu sezónu dohrajem, tak jak se má. Když už ne ten z evropské soutěže, tak aspoň doma. No, je pravda, že vlastně jednou jste byli blízko, že jo, před 2 lety. Loni teda jste vyhráli, ale ten titul, ten pohár vám pořád chybí, no, ten pocit to zvednout, jako. Ale zase obhajoba, ne každému se to podaří. Jo, je to pravda, že každý tým má pak, jak se tomu říká, to už je to, jak se tomu říká vždycky. Mistrovská kocovina. No, něco podobného, ale to si myslím, že u nás nehrozí, hele, ty kluci. Fakt tady takovouhle atmosféru jsem zažil naposled v Anglii, jako která tady teď ty poslední 2 roky je, protože ty kluci chodí na trénink a hrajou, protože tam mají kámoše, protože je to baví, protože je to prostě jejich život, jako a prostě, když začali hrát mladí, tak ty kámoše, když ti začne hrát prostě 25-letý kluk, tak má pár kámošů v rugby a spoustu kámošů mimo rugby. A když ti začne hrát klučina, který má 14-15 a tráví na tréninku 3 dny v týdnu plus o víkendu zápasy, tak prostě si ty kámoše udělá uvnitř týmu. A takhle to funguje u nás. Že teď prostě kluci mají tu partu jako mezi sebou. No. Takže se tam vlastně s těma kámošima vidějí. A možná, že ten hlad po tom titulu, respektive tu mistrovskou kocovinu, se vám vyhne už jenom kvůli tomu, že jste si nemohli vychutnat tu oslavu toho titulu a že možná v sobě máte trošku ještě pocit, že jste o něco přišli a proto vás to bude hnát dál. A nebude to takový, že si některý hráči řeknou, jo, vyhrál jsem, jsem nejlepší, teďka na to můžu kašlat, protože tomu tady budu vládnout. Hele, já si myslím, že ta kocovina nám nehrozí kvůli tomu, že ty kluci, co tam jsou, nebo co máme v týmu, tak většina z nich si pamatuje, když nám někde před 3 nebo 4 rokama Hradec dal kolik 90 bodů tenkrát. To bylo hrozný znásilnění. A ani tady to
ty kluky neodradilo, tak proč by sakra měli končit teď, když jsme na koni a teď rozdáváme a teď jako každý zápas se nám podaří vyhrát, nebo když jsme prostě úplně, úplně v jiný situaci. Proč by ty kluci měli končit? Oni si prošli peklem a teď jako sklízejí tu smetanu, tak proč by měli v nejlepší, proč by měli končit? Jako? Ne v nejlepším, to nejlepší ještě ani nepřišlo. Podle mě teda. Ještě teda jenom krátce k loňské sezóně. Jste to na začátku zmínili, že jsem měl hrát nějaký evropský pohár. Co to mělo být? Hele, Euro 13, to je prostě nová soutěž, kterou má hrát 16 evropských států z každé země jeden. Vybírali tým, který byl podle nich na tom nejlíp, co se týče nějakého potenciálu do budoucna. Ten formát se jako hodně měnil. Ve začátku to měl být prostě, jak se tomu říká, prohraješ a vypadneš. Takže by nás v týmu to bylo z začátku. Ale teď pak se to, ke konci se to rozdělilo do 4 skupin. Takže my bychom hráli minimálně 3 zápasy. Vlastně v týmu jsme měli, nebo ve skupině jsme měli tým z Norska, který by pro nás byli hratelný jako asi na naší úrovni, co jsme tak nějak okoukali. A pak tam máme Birmingham a Edinburgh, což jsou prostě Skotsko a Anglie, což asi budou daleko lepší než my, ale prostě my to chceme hrát, chcem si zatím jít a prostě chcem se zlepšovat, tak tady to nás jako hodně žene dopředu. Ale určitě tam budou výkonnostní rozdíly, že jo? Protože Anglie, Skotsko, Irsko, Wales jsou úplně jiné k výkonnosti, než jsme prostě my, Norové, Němci i Srbové. Ale tady na té soutěži tak je super to, že aby se ty výkonnostní rozdíly dorovnaly, tak tam bude ještě systém draftu, to znamená, teď si to přesně nepamatuju počty, ale nejlepší tým tabulkově před tím turnajem, tak si bude moct vybrat jednoho hráče, to budou nějaký hráči na úrovni Elite One nebo anglická Championship, prostě ty poloprofesionální soutěže. Takže třeba za nejlepší tým, tak tam bude hrát jeden hráč tady z toho draftu, ale ty nejhorší týmy tabulkově, tak těch hráčů budou mít 4 nebo 5. Takže my de facto můžeme 3, 4, 5 draftovaných hráčů, kteří hráli nějakou ligu poloprofesionální. Ty budeme mít v týmu tady do té soutěže. A tyhle ty hráče vy si můžete vybrat, jaký chcete, nebo je nějaký systém? Oni jdou, když to bude vlastně stejný systém draftu, jako má NFL, prostě, že tam bude x hráčů, já si nepamatuju ten počet, myslím, že kolem 60. A ty si prostě nějak se to rozlosuje, že ty nejhorší týmy si vybírají jako první a ty si prostě ty hráče vybereš jako podle pozic a podle toho, jak si myslí, že ti sedějí do týmu. Plus oni by měli přijet asi 3 nebo 4 týdny před prvním zápasem a měli by bydlet prostě tady u nás ve Vrchlabí, trénovat s náma, aby jsme se sehráli. Takže i to si myslím, že to je další obrovská motivace jak pro hráče, tak pro mě jako trenéra, protože se hráčům to pomůže a mě jako trenérovi taky určitě se dozve spoustu nových věcí, prostě jak trénovat, jak hrát. To zní hrozně, hrozně zajímavé, to jsem ani nevěděl, že takhle to může fungovat, že vlastně budou nějaký draftovaní hráči, který si budeš moct vybrat a budou to úplný, de facto úplní cizinci, ne ani, že by to třeba mohli být hráči z ligy, kterou hraješ, a mohl by si tam dopsat, koho potřebuješ. Tak ten tým nemusí být jenom čistě Vrchlabí, že jo? Tam je prostě požadavek, aby ty hráči měli, prostě když hrají za nějakou, když reprezentuješ Českou republiku jako tým, takže ty hráči musí prostě hrát Českou ligu a mít český pas. Aha,
Takže my bychom to rádi udělali tak, že jako ta soutěž nebude legrace, prostě bude to hardcore, to víme. Tak prostě vybereme tam jenom ty nejlepší od nás a určitě bychom byli rádi, kdyby se tady ty šance chopili někdo třeba z Hradce s Chrudimi a v ostatních týmů, prostě aby jsme fakt poskládali dobrý tým dohromady, který by na tu soutěž měl, tak je to taková naše vize. A vlastně posunulo se to kvůli covidu a rok, bude se to hrát únor, březen 2022. Takže vznikne něco jako Česká republika B a bude to hrát klubovou soutěž. Tak určitě chci, aby tam hrálo jako hodně vrchlabáků, ale ne každý kluk na to má prostě a nechci zažít to, tyjo, že budeme řešit v Anglii nebo ve Skotsku, že se nám prostě někdo zraní, nedej bože, aby se zranil nějak víc prostě, tak tady tomu chcem prostě předejít, takže postavíme ten nejlepší tým, jaký budeme moct, aby jsme měli všichni čistý svědomí, tak to prostě je, tohle už není sranda z mého pohledu prostě. Ani abychom pak neskončili jak Krupka v Rotterdamu ty 3 roky zpátky. No. Chtěl jsem to připomenout, jo? Že ono, jedna věc je konfrontace reprezentací, kde teda, co si já pamatuju, tak se tolik nestává, že by se někdo třeba víc zranil, a, nebo nějak, že by bylo nějak hodně zranění, ale pak tady máte devítkovou soutěž, klubovou soutěž devítkovou, nebo turnaj, kde kam odjela Krupka před třeba rokama a odjela tam jakoby mistr České ligy, vzali si tam nejlepší hráče a v podstatě měli tolik zranění, že jim to, je to ovlivnilo na celou sezónu a až vlastně ve už vzpomínaném zápase proti vám to se dostali do toho finále, kam oni původně podle výsledku ze začátku sezóny absolutně jakoby nemohli směřovat, protože těch zranění klíčových hráčů tam bylo hodně a museli hodně lepit sestavu, takže je pravda, že je reprezentační úroveň a klubová úroveň a může si člověk myslet, že to je hodně podobný, ale minimálně třeba Krupka ukázala, že tam je velký rozdíl. Je to tak, no tady to se právě bojím, no. Co, Kubo, jak se těšíš, že budeš kapitánovat nějakým anglickým poloprofesionálům? No, já doufám určitě, že to užiju. Já nemůžu mluvit anglicky, abych řekl něco anglicky, ale budeš nařívat něco, a proč ti to padá ty kopyto a tak. Já se těším, tak. Začne konečně makat, máš tady 11 dalších spoluhráčů. Přesně, já se těším, až budou na Kubu řvát dutí, ale nechci. Zdravíme Honzu Povarda. Dobrý, ale tak ještě krátce teda k tomu, jak vypadá vaše příprava na letošní sezónu. Podle toho, co jsem koukal na videa, tak na podzim jste si zahrabávali nějaký body do hřiště, co jste nahráli přes léto. Schovávali jste si tam oříšky. My jsme těžili Bitcoin. Jo, těžili jste Bitcoin, přesně tak, no. Hledali jste hotavíny. A teďka přes zimu jste se hodně dali na otužování. Hele, jestli teda Kuba řekne asi plány těch mužů, a já řeknu asi zbytek, tak nám město, nebo už ve Vrchlabí už rugby funguje 11, možná 12 let a uspořádali jsme tady řadu mezinárodních utkání, které si myslím, že se nám fakt jako povedlo zorganizovat. A město to vidí a začali nás podporovat. Vlastně my jsme měli velký problém s tím, že nám na hřišti chodí pejskaři a v létě, když děláme příměstský tábor a máme tam 20 dětí na hřišti, tak tam přijde borec s vočákem a ten pes se tam prostě vysere mezi děti. Jako. Není normální. Ja. Pardon, ale je to tak prostě. A to je s tím se měli problém. Nebo přijdeš na trénink a máš tam oháčko rozbitý, lahve od piva nebo lahváče. Prostě to bylo jako klasický problém. A tím, jak tam máme spoustu dětí, tak tím se ten problém zvětšuje. Takže dlouho jsme usilovali o plot a vlastně tím, jak my jsme pozvali pana starostu, pana Sobotku před 2 rokama na ten první zápas s Norskem,
jestli by byl tak hodný a měl slavnostní výkop. No a on na tom zápas přišlo prostě 1000 lidí, což je na vrchlabě něco, to chodí jenom na hokej. Nikam jiná. To se hrála reprezentace a tolik fanoušků tam neměli. Taky. No, přesně tak. No, tak on jak to viděl, tak řekl, jako, že už je asi čas to rugby tady ve Vrchlabí podpořit trošku víc, tak jsem to uslyšel a hned asi za týden jsem si s ním domluvil zkusku, že bychom potřebovali plot, tak říkal OK, na plotu se začalo pracovat, jenže než dostane stavební povolení, trvalo to asi 2 roky, takže teď nám město postavilo plot, zrekonstruovalo toalety. Vlastně tady ta dotace spolkla asi 450 tisíc plus teď nám ještě volali, že pro nás mají záchytný tyče za háčka, aby nám míč nalítali do silnice. To je v hodnotě dalších asi 70 tisíc. To se vlastně jak sleze sníh, tak se to hned bude, patky už tam jsou připravený, tak už se to jenom zastrčí. Máme tam připravený patky na háčko. Protože vlastně hřiště jsme měli 80-metrový, ale tím, jak se dělal plot, tak se to hřiště celý posunulo, takže háčka musíme zbourat. To musíme udělat teda my. Háčka zbourat, postavit znova a město nám přesune tribuny, takže teď tribuny nebudou za jedním háčkem, ale budou na 50, což bude jako pro diváky daleko lepší. A zároveň se to hřiště trošku, nebo prostě bude se zarovnávat a snad by se tam mělo dělat i zavlažování. Takže tady to je plán, co se týká hřiště. Co se týká juniorů, tak tam těch plánů je víc. Klasicky budeme dělat příměstský tábor, který děláme už asi 4 roky po sobě. Ale už prostě já nemůžu už být každý den na hřišti, prostě na jaře jsem byl 4-5 dní v týdnu na hřišti nebo na turnajích a prostě tím, jak mám rodinu, tak už si to nemůžu dovolit, tak vlastně zavedli jsme to, že trenéři teď budou placený, že každý trenér bude mít za jeden trénink 300, aby to byla motivace, aby ten trénink za něco stál a ty kluky, aby jsme donutili se nějak vzdělávat. A děti nebudou mít 2 tréninky týdně, ale budou mít 3 s tím, že ten třetí, tak budou mít buď judo, že za námi budou strutnovat, v Trutnově je bezvadný oddíl juda, tak za námi bude jezdit trenér juda a bude dělat prostě nějaký základy judistický. A nebo druhá varianta je prostě, že by měli nějaký základy fitness, prostě s Arturem Bartusikem, náš hráč, bezvadný trenér, který nás trénuje teď, v covidové době nás dává dokupy, dává nám dokupy jídelníčky a ty kluci, vlastně děti, když jsou ve věku 14-15, začínají cvičit a když je vidíme, jak cvičí na hřišti, tak prostě je dobrý to korigovat, že jo. A Artur jim to bezvadně vysvětlí, naučí, takže to je takovej náš plán, aby to ty děti měly komplexní. Jak judo, tak i nějaký základy posilování, kruháče a podobně. Tady to už nechám na Arturovi, on určitě ví daleko víc, co ty děti potřebují, než já. A budou hrát 7 i 9 děcka. Klasicky, protože v lík prostě je těch dětí málo. A my potřebujeme, aby ty děti prostě hrály, aby sbírali zkušenosti, aby ty chyby dělali teď, když o nic nejde. Jenom k tomu jídelníčku ještě, jakože děláte jídelníčky jako tady u nás, že ze 110 kg se dostaneš na 150, jako já teďka asi. Ne, hele. Třeba jídelníček po vánoční. Nás si vzal do parády a třeba já jsem zhubnul 3 kg tuku, nabral jsem za měsíc 1 kg svalu jídlem. Honza Kubát, tak ten nabral taky asi 2 kg, za 2 měsíce nabral 1 kg nebo 1,5 kg svalu, zhubnul asi 6 kg tuku. A Honza Kinčil, ten zhubnul neuvěřit, kolik zhubnul? 9 kg tuku? 9 kg zhubnul. No prostě, takže jako takhle se ty kluci do toho pustili a dřou prostě, no, že jako jeden pro druhého je motivací. A co se týká toho otužování,
to Honza Pešan, ten 47-letý samuraj, tak ten právě se o tu, že jako pravidelně natočil video, že někoho nominuje v neděli, tak jsem si říkal, tyjo, to je pohoda, takovýhle voloviny se jako nikdo nebude zúčastňovat, že jo, tak jsem si říkal, to ke mně ta nominace nedojde, no. Tyjo, a pak jsem zapnul večer Facebook a koukám tam asi 7 videí, jak prostě jeden byl nominovaný, skočil do vody, nominoval dalšího. No a teď se nám z toho stala jako tradice, že prostě takhle kluci se sejdeme každou neděli, vykoupneme se v bazénu, dáme pár pivek, něco ugrilujeme, pokecáme, zanadáváme si a jdem domů, no. Takže to je, a je to bezvadná věc, prostě vylezeš z té ledové vody a přestane tě bolet celý člověk, na chvíli prostě jsi zregenerovaný, což jako 30-letý rugbysta prostě oceníš. Já jenom ještě se vrátím k tomu, že jsi říkal, že Honza Kubát přibral 2 kila svalu a zubnul 6 kilo. Tohle to až uslyší Pepa Brinda, ty vole, tak půjde do posilovny a bude tam zavřený 14 dní v kuse, protože to vždycky jen tak prozradím takovou zajímavost nebo maličkost tréninku, to vždycky přijde a jenom, ty vole, Kubát dřepnul 160 kilo, nakládej osu. Takže a jako, tak to je, čeká je srpsko, v srpnu, tak ať makaj, ty jo, děcka. Ten to bere hodně vážně, jako, tohle až uslyší, to se mu nebude líbit, ty vole. Jenom teba, ještě dám slovo Kuboj, co Ačko teda, když to na tebe Dave takhle přihrál. No, tak my bychom byli určitě nejradši, kdyby jsme se mohli sejít normálně na hřišti, konečně si zabouchat do sebe, ale vlastně aspoň přes tady ty podmínky, co teď jsou, tak se jednotlivě scházíme na tom hřišti, třeba ve dvojici, v jednotlivcích, za posilem si, jak říká David, když je minus 10 stupňů ráno, tak se tam dva lidi sejdou, zaposilují si a má to své výsledky. Kolikrát pak pošle někdo fotku a já toho člověka z podzimu nepoznávám, jak zhubnul. Třeba bych vypíchnul Bořek Rozdílek, tak to byl takový kluk, který přišel na rugby. Tyjo. A neuměl ani pozdravit. Ahoj Božku, nevypadal úplně tak nějak zdatně a teď je z něho obrovská gorila svalnatá. To je radost pohledět, jak se ty kluci, jak na sobě pracují, dostávají se dál a já doufám, že až se na jaře, pokud si teda koukneme na hřiště, tak že to všechno zužitkujeme a bude se nám dařit zase dál. Pokud, takovýhle věci tady vůbec nechci slyšet, pokud, ty vole, v dubnu začínáme hrát, jako. Jo, no. Jsem vám možná na začátku neřekl, ale tady se nepochybuje, tady v tom videu se nepochybuje, vole. My jsme pochybujeme. Já bych jenom dodal, že Bořek je jediný člověk na světě, který mu prospívá výchova Honzi Hovarda. Doktora Honzi Hovarda. Udělá z něj chlapa, no, je to tak? Tě, když to tak nevěřil z začátku. Tak hlavně ať ho držíte od chlastu, když tam bude Honza Hovard. Ten dává výborný rady s jídelníčky, vždycky. Večer se chlubíme, kdo měl co k oběru, tak já jsem měl divokou rejži, kuřecí stehínko a pak tam přijde Hovard, že měl 9 lahváčů. Stejně největší. Ale Honza je tady v tom hrozný viking. On prostě, že pumpička je člověk, který si dá ráno ty ovesnou kaši. Tvarov. A pak si jde, pak dá 10 dřepů prostě se stovkou, ale viking je ten, který si dá večer 6 piv a ráno dřepne 200. A to je prostě Honza, jako. On ty na mrtvolu dá přes 200 pade, na dřep dá přes 220. Večer si dá koleno, pár piv, zají to chlebem a druhý den jde na mrtvoly, jako a pak přijde na měření a má 15% tuku, jako. Dobrý. Tak jo, tak řekli jsme si teda něco o tom vašem hřištinovi, to mě úplně vzal dech, co všechno se tam plánuje. A to ještě není všechno, ta největší bomba přijde, až to bude podepsaný, to si ještě necháme. Protože jsme řešili, my jsme hodně, jako co se týče sponzorů, vázaný tady na ten cestovní průmysl. A tím samozřejmě, jak teď hotely stojí, tak se bojíme. Nebo měli jsme strach, že prostě přijde o značnou část prostředků tím, že vlastně hotel Bedřiška, jako všichni ostatní hotely, tady půl roku stojí. Ale z čista jasna se objevil asi jiný sponzor, o kterém ještě nebudem mluvit. Až to podepíšem, tak to zveřejním, ale bude to bomba jak svině.
Je super. Když už jsme u těch peněz, chtěl jsem se zeptat už předtím, když jsme se bavili o té evropské soutěži, jenom jak to je financovaný, protože letět do Norska, jak už jsme se o tom taky bavili na radě, není nic levného. A pokud nebudete mít, nebo pokud to nebude nějak, nebo nebudete mít k tomu nějaký dotace od nějaký zastřešující organizace, tak budete muset schánět všechny peníze sami přes sponzory, nebo jak tohle je řešené? Kluci o tom ještě nevědí, ale v létě budou muset chodit hodně na borůvky. Ne, ta soutěž má svoje vlastní sponzory prostě, že na to sehnali, údajně na to sehnali dost peněz na to, aby nám zaplatili takhle cesty, což je pecka. Vlastně jediný naše náklady jsou, aby zorganizovat domácí zápas a ubytovat na tu dobu, co budeme hrát, co budeme hrát Euro 13, tak ubytovat draftovaný hráče. A budete to hrát jednozápasově, jo? Nebo doma? Ne, my budeme hrát 3 zápasy, my vlastně musíme odehrát, jsou 4 skupiny. No, já vím, ale... S Edinburghem, Birminghamem a těma Norama. Já vím, ale bude to jednokolově, ne dvoukolově. Jako jo, jednokolově. A první 2 ze skupiny tak postupujou pak dál. Takže prakticky Liga mistrů. Je to tak, no. Jsme na to zvědaví. Ještě teda, jak jste se k tomu dostali? Vás někdo oslovil, nebo jak se k takovýhle nabídce klub dostane? Hele, já znám de facto asi všechny lidi, kteří v Evropě pro Rugby League něco dělají, tím, že já jsem v Rugby League, to je už asi 12, 13 let, ještě když fungovaly Pardubice, tak tam jsem začínal. Tady byly vlastně jenom 2 nebo 3 kluby, Beroun, Pardubice a Olomouc. A já jsem začínal jako tady nějak koketovat s Vrchlabím, že tady vlastně na Louce si tady házeli kluci míč a přihrávali si a skládali se a prostě trénovali si rugby tak nějak, co viděli na YouTube. Tak jsem koketoval s tím, že tady začnu trénovat a začal jsem si dělat různý kurzy trenérský, protože samozřejmě jsem hrál rugby měsíc i s cestou, takže jsem o tom nevěděl vůbec nic, tak jsem byl na x trenérských kurzech v Anglii, v Srbsku, v Norsku, ve Švédsku a Bůh ví kde. No a tady přesto tak znám člověka, Tiziana z Itálie, který vlastně je jeden z těch spoluzakladatelů Euro 13. A Tiziano, tak jako coach educator na level 2, tak byl ve Vrchlabí na trenérském kurzu asi 3x. Ještě s Martinem Krikem, tak tady organizovali trenérský kurz a prostě věděli, jak to tady je zařízené, jak to funguje. Líbilo se jim tady, že jsme měli potenciál, tak mě prostě oslovili, jestli jsme do toho nechtěli jít. Takže takhle přes osobní známost. No. Super. Tak jo, kluci, napadá vás něco, co jsme ještě neprobrali? Co byste chtěli vypíchnout ještě nebo říct na závěr? Asi ne, asi všechny pozdraví, tak se pěkně připravujou, ať doma nesedí na gauči, a že se snad co nejrychleji všichni skladáme na hřiště. Což si všichni přejeme určitě. A taky bych chtěl pozdravit svoji maminku a babičku a poděkovat učiteli takhle ve škole, učiteli tělocviku, který mě dovedl až sem. A obezitologovi, který tě dovedl ke sportu. Který pravidelně selhává. Dobrý borci, hele, já vám moc děkuju, bylo to super. Určitě se ještě někdy uděláme nějaký další video, třeba zaměřený na ty juniory. A super, díky, makejte a těším se na hřiště, až se budeme potkávat. Ahoj. Čau. Čau.